Premiér Fiala se pokusil diskutovat s jeho odpůrci. Důraz na slovo pokusil. To vidíme na vlastní oči. Pociťujeme to na vlastní kůži. Nepociťujete na vlastní kůži, že se posílají peníze pro Ukrajince, protože to není pravda. Jo? Nejde to na úkor českých občanů. Proč lžete? Co vy na to říkáte? Jako, co vám to říká? Že to je demokracie a pokud lidé chtějí takhle vyjádřit názor, ať ho vyjádří. Vy taky vyjadřujete názor, jste nespokojeni s naší vládou. A já to beru. Vás to nezajímá, že? Je to zajímá, proto s váma diskutuju, ne? Proto s váma diskutuju, ne? O to jde. Vlastně vás to zajímá. Stejně mnozí z vás nás budete ještě volit. V žádném případě, to by mě ruky upadly.